Milé maminky, chtěla bych vám říct několik informací po porodu a po císařském řezu z pohledu fyzioterapeutky. Pokud lékař neurčí jinak, tak od 24 hodin po porodu nebo po císařském řezu můžete začít cvičit na lůžku podle videa, které jsme pro vás připravili. Pokud vám zrovna něco brání ve zhlédnutí nebo ještě ležíte na jednotce intenzivní péče, tak si aspoň několikrát za den zacvičte horní a dolní končetiny. Přitahujte, propínejte špičky, kružte v kotnících a stejně tak přitahujte, propínejte prsty na rukách a kružte v zápěstích. Pomůže to rozproudit krevní oběh, nebudou vám tolik otíkat končetiny a rychleji se zbavíte únavy. Od 24 hodin po porodu můžete také začít polohovat na břichu, aby se vám lépe zavinovala děloha. Poskládejte si polštář, přes bok se přetočte na břicho a polštář si nechte pod břichem tak, aby vás netlačil ani na hrudníku, ani na pánvi. Pokud by vás tlačila nalívající se prsa, dejte si ještě jeden polštář pod klíční kost a ležet na břichu můžete tak dlouho, jak je vám příjemné. Ruce si nechte podél těla nebo pod čelem, relaxujte, nečtěte si u toho na loktech, protože ty záda se přitom velmi přetěžují a je potřeba hlavně relaxovat. Takto je dobré se položit aspoň 3krát za den, na jak dlouho vám bude příjemné. Po císařském řezu je vhodné polohovat na břichu až od 4. dne. Císař je číslo 0 a u císařského řezu je taky velmi důležité si přidržovat jizvu. Při kašli nebo při smíchu oběma rukama nebo aspoň jednou, aby se zpevnila břišní stěna. Vstávejte, lehejte přes bok i po porodu, i po císařském řezu a nejen v porodnici, ale prostě i doma. Pomáhá to posilovat šikmé břišní svaly, bříško se s tím dává lépe do kondice a samozřejmě šetří to záda. Pánevní dno můžete také začít aktivovat od 24 hodin po porodu nebo po císaři. Pomáhá to lepšímu hojení poporodních poranění a je to důležitá prevence inkontinence. Představte si pánevní dno jako leknín, jako otevřenou květinu, která nese pánevní orgány a při aktivaci se ta květina zavírá do poupátka a při relaxaci se zase otvírá. Vše provádějte bez závislosti na nádechu nebo výdechu. Nechte všechno zvenku relaxované, i hýžďové svaly. Je to malý pohyb uvnitř vašeho břicha a je důležité hlavně nepodsazovat pánev. Cvičit můžete pánevní dno v leže, v sedě nebo ve stoje, vždy maximálně 3krát za sebou a 5krát za den. Doma se vůbec nebojte aktivovat pánevní dno třeba při vaření, při vožení kočárku nebo při nošení miminka. Aspoň po dobu toho 6 nedělí. Nikdy ale netrénujte posilování zevních svěračů přerušováním proudu moči. Velmi to narušuje vyprazňovací reflex. Jizvy po porodu nebo po císařském řezu je možné ihned polévat slanou vodou. 1 lžíci soli převaříte s půl litrem vody a ráno večer můžete polévat. Je to jako mořská voda, vyhojuje, vysušuje a dezinfikuje. Od 10. dne je jizva dobře zhojená a je možné ji začít uvolňovat. Po císařském řezu je jizva dobře dostupná té péči, takže ji stačí uchopit takhle mezi 2 prsty, aby se neroztahovaly okraje od sebe a krouživými pohyby posunovat s celou tou kůží proti tkáním pod ní. Potom posunete prstíky vedle a zase krouživými pohyby uvolňujete celou jizvu. Jak jizvičku takhle uvolníte, tak ji můžete namazat sádlem nebo měsíčkovou mastí. Je to výborná prevence srůstu, takže 1 nebo 2krát za den je dobré se takto o jizvičku starat. Jizvu na hrázi uvidíme jen pomocí zrcátka, takže nebojte se vzít si zrcátko, podívat se na tu jizvičku a jinak péče vypadá úplně stejně. Chytíte jizvičku mezi 2 prstíky a uvolňujete pěkně na sucho. Nakonec zase namažete sádlem nebo měsíčkovou mastí. V 6 nedělí je důležité hlavně odpočívat, takže myslete na sebe a nebojte se poslouchat vaše tělo.